Ahoj, já se jmenuji Barbora Vavřichová, jsem psycholožka a zabývám se tématem sebepéče. O tom píšu blog, který najdete na self-care.cz. Pořádám taky workshopy na tohle téma a v neposlední řadě teď připravuju nový produkt Self-care karet. A spolu si z těch karet uděláme jedno cvičení. Jedna karta se nás totiž ptá, za co jsi vděčný. Dneska si spolu vyzkoušíme napsat seznam vděčnosti. Vděčnost je důležitá pro sebepéči, a to z toho důvodu, že když si pravidelně zvědomujeme, za co jsme v životě vděční, zvyšuje se naše životní spokojenost, lépe se nám spí, zvyšují se pocity empatie s druhými a naopak se snižují negativní pocity, jako třeba pocity depresivity. Takže se na to jdeme vrhnout. Prvním a nejdůležitějším krokem tohle cvičení je najít si čas. Udělat si čas na to strávit chvilku sám se sebou je totiž často to úplně nejtěžší. Takže si zkuste najít 5 až 10 minut z vašeho dne, kdy se tomuhle cvičení budete věnovat. Když už tohle zvládnete, připravte si tušku a papír. Zatím ale nic nepište. Teď se zamyslete nad tím, za co jste vděční. Chvilku si na to dejte a nechte tu představu přijít do vaší mysli. Za co jsem právě teď vděčný? Buďte konkrétní. Když si to představíte, zkuste se věnovat tomu pocitu. Často se totiž stává, že při sepisování seznamu vděčnosti lidé jenom se píší racionální důvody, za co jsou vděční. Zaměřte se ale na to, abyste ten pocit vážně prožili. Vybavte si, klidně si vizualizujte věc nebo člověka nebo situaci, za kterou jste vděční. A všimněte si, kde se ten pocit vděčnosti ve vás rozlévá. Položte si na to místo ruku. Často to bývá na hrudi, ale může to být kdekoliv jinde. Vnímejte pocit vděčnosti ve vás. A když vás tenhle pocit zaplaví, můžete si ho napsat na papír. A takhle pokračujte s dalšími věcmi. Seznam může být jakkoliv dlouhý, je to jenom na vás. Může to být jenom krátká aktivitka, kterou si uděláte občas. To je úplně v pořádku. Ale pokud byste rádi, aby vděčnost měla ty pozitivní dopady, o kterých jsem mluvila na začátku, je důležité, abyste to dělali pravidelně. Doporučuje se dělat si seznamy vděčnosti buď ráno, předtím, než začnete den, abyste se tak pozitivně naladili, anebo naopak večer, kdy vlastně zhodnotíte, jaký ten den pro vás byl, vyzdvihnete ty pozitivní věci, za které jste vděční, a pak jdete spát.